Všichni si určitě pamatujete toho starého pána ve Viridian City, který ležel na cestě do té doby, než vám ukázal, jak správně chytat pokémony. A taky určitě na jeho dcerku, která vysvětlovala, že ho ty záda bolí, protože neměl ranní kávu. No, víte, že tohleto Američani trošku poupravili, protože v originále tohoto pána nebolili záda, jenom trošku přebral. Ano, tenhle ten stařík byl úplně ožralej. Bum, právě jsem vám asi zničil dětství. Ahoj dámy a pánové, děti všeho druhého, takže moje jméno je Epson, vy jste na kanále Vist.ze a tohle je další díl z mojí série Pokémon Uranium. A minule jsme skončili tady, what the fuck, minule jsme skončili tady v této luxusní výletní lodi a já jsem tady vymlátil teda všechny trenéry, moc dlouho mi to nezabralo, asi tak 2 minuty a dneska se jdeme zápasit s tém a uvidíme, co se pak stane. Čau Teo, jak se máš, kámo? Co se na tohle vezmem? Co tu máme? Jeboltu, já tam prvně hodím Elamiga, protože Elamigo je frajer, ten to vždycky vyndá. You ready yet? I'm sick of waiting. No, minule na mě byl teda příjemnější, kámo, ale dobře. I don't care about what happened at the power plant right now, I care about beating you. Takže nezajímá, co se děje na power plant, jasný, ty malý ubrekánku. A teď jediný, co zajímá, je porazit mě. Tak pojď, co umíš? Kolik máš Pokémonů hlavně? Evaden? Tak to není moc dobrý, já jsem tam poslal prvního Elamiga, to asi dostanu přes zubu, tak to vyměníme, kolik máš. Ty varo, ty už jich máš 5! Wow. Snad to je polta přežije ten Dinotor. Moc se omlouvám, že jsem teďka dlouho nenatáčel. Je to z toho důvodu, že... mám teďka před maturitou, tady se hodně soustředím na tuhle věc. Get vydává videa, protože Get tu maturitu má víc na háku. On je z nás dvou takový ten chytřejší. Je čas. Ty vole! Vy znáte moji češtinu, kde s ním mám hodně velký problém, takže teďka trénuju hodně tohle. A jo, pokusím se to nějak... Sebleal. Tady je ten? Ne, ten je z... Co tam raptorčen? Takže Get prostě jak to má na háku, jak je chytrý sám od přírody, tak jako hrotí to, ale nezastup. Já si spletl Sableho a Sableho, no tak jdeme switchovat ještě jednou. To je tak, když neumíte číst lidi, no. No to je Elamigo dobrý, že jo, pokud se nepletu, on je vodní a zemní, takže listový útoky na ně budou super efektivní. 4x. A co máš? Mud Bomb. A to mi zmírní jak Race, že jo. Ale to je dobrý, to minule měl teprve toho, ne? Toho šnečka před ním, nevím jak se jmenuje. Oh, super effective. Vybili jsme si jabka. Rain Dance. No dobrý, tak to mě trošku nepomohlo, protože... Spirit Sea, co to je? Jo počkej, ty seš, ale tohle je... Wow, kde jsi to chytil? Jsi fairy, jak tě zabiju ty svině. Já myslím, že duchovní by mohli pomoct, ne trošku. Kryt, nepomohli. Bubble Beam. Chcipni. Nevím, proč to udělal, ty jsi mi pomohl s vodníma autokama. A kvůli tomu ti umřela s prici, kamo, ale... OK, nevadí. Lunapop. Jak dělá Lunapop. Padam, pam, pam. To, že přežije s jedním hápkem. K čemu ti to je? Ten to vůbec nepřemýšlí na těma autokama. No, jedno hávko, úžasný, kamo. Endurovost, ten hit, máš smírněný speed, ale si nějak nepomůžeš, the rain stopped, super, teď tě zabiju. Raptor už bude mít volný prej, až tam přijde ten jeho první Pokémon a to je v pohodě. Ne. Jo, mám teďka nejsilnější Elamiga, já chci, aby byl nejsilnější Raptor, že zase musím trénovat Raptorče. Protože chci, aby se vyvinul. A dám to, že tak v příštím díle by se měl Raptorče vyvinout, nebo na tom aspoň zapracuju, aby se do příštího dílu vyvinul. A Kokorandlova 24, nice. Metalnix, ano, to pošleme Raptor česky. Vždycky, když se řeknete Metalnix, tak si vzpomenu na Asterix a Obelixe. Metalnix, Asterix, Obelix, Raptor Chix. Prostě, what the fuck. Skurvy fix a... tak je. On už má vyvinutýho, aha. Tak, a to mi právě docela dobře, takový
na poloten. Transformer, oh můj bože, to je awesome. Iron Defense. Ty vado, ale vypadá teda hodně dobře. Ten jeho žele, ty vado. Ten železnej vocas, ten je cool. Oh, fuck. Easy. To mám popálit zadek, když tak. On má speciální animace, jo. Oh, fuck, easy. Jo. Metallix Find Ted. Nice. Kolik za ní dostane? Oh, můj bože, 717 expo. To je nice, kolik dostane kokaran. Taky 717, nice. Tak jsme ti porazili, Teo. Ne, to není fair, tady máš 3220, to nechtě být. Budeš brečet nebo něco takového? What? Oh, a vyvíjí se nám kokaran. Nice. To. Ten jeho face! Jmenuje se Kararalm. A podívejte se na ten jeho face. Just have to say that you're fine. Tak to je fajn, díky tomu, že jsi mi pomohl. Just, myslel jsem si, že táta je potíží a nemůžu ani vyhrát bitvu. I když jsem se strašně snažil. Just nech mě na pokoji. Nenechám. Nechci mluvit, nech mě na pokoji. Dobře. Zpratek jeden. Ding-dong, boat guide. Tandorská luxusní výletní loď se dostavila do finální destinace na Route 8. Wheatfields. Nebojte se vylézt ven, nebo jakoby opustit palubu a děkujeme, doufám, že se brzy uvidíme znovu. Já si myslím, že si ohýleme pokémony. Teda jestli to půjde, doufám, že půjde, doufám, že mi jako nezebrali můj pokojík. Tady jsme, fajn. Nap, jo. Jsme v přístavu, jsme v pohodě. A teď se jdeme ještě promluvit jednou s tím kapitánem, protože se mi zdá, že by třeba nám mohl teďka něco dát, když jsme tady. Captain the ship, I'm seasick, the ocean, the props. Jo. Tam. No, thanks so much, buddy, I need some for your scrap. Jo, takže je to hnusný starý dědek. Tak jo, dobrý, takže ten dědek nám nic nedám. Zkusil se... Kámo, proč levituješ nad dveřma? Jestli na mě skočíš? Když jsem banknul, asi jo? Co tady je, tady už nic není. Že jo? Je to zpátky! What the fuck? Kde to jsme? Route 8, co mi povíš? I worried about fellow rangers that rebel with problem, but posted here ranger department of remains. Kravina mila. Má jenom strach o ty rangery, čau kido. This at least bushes, it can be useful. Miracle seed, díky kámo, díky. Možná budem kámoši. A linka mám mít. Tady je meryp. Čau kámo. Ryp meryp. Oh, ultra ball, ten se bude hodit, ten je fajn, ne? Ale já bych chtěl tady. Co to je? Oh, to je něco jako buše, tak co jsme tady našli hezkého. Bishon, tak to nechcem. Čau, kámo. Tak se tady bav, my jdeme pryč, jo? Čau. Čau, bav se, jo? Čau. Já teďka přemýšlím, kdyby mě to zabilo, hodí mě to zpátky do Palm Beach, nebo na tu loď? Nebo do nejbližšího města? Hej, to jsem měl vyskou... Víš tady tohleto? What the fuck? What the fuck, já jsem zmatený trošku. A někam mám jít? Haló? Oh, nějaký berička, ty si pozbíráme asi po screenu. Vypadáte na trénery. A mě zajímá, kam mám jít? Do prčic. To je strašně moc beriček. Wow. Ty jsi trenér, že jo? Já jsi to myslel. Excuse moi. Oh, ty jsi Il François de Heisley. We'll be right back.
prej tvoje Pokémoni jsou stejně fit jako ty, jo. No tak to pochybuju, kámo. Janinka mám jít, já jsem takový zmatený tady z toho. Dick, o, našel jsem moje Dick is big, nice. Dobře, vezmeme si, jo, I like it. Čau, kámo, na co čumíš? Mám se tak, že budem fightit, co, když jsem na tvoje... Sometimes I fish up something good. Jo, dobře, takže ty fightíš taky. Tak ukaž mi těch 6 magic carpů, co máš. O, můj bože, co to je? Glass Luck. Wow, ty vypadáš docela cool. Zajímá, co to je? To vypadá jako... Je to 100% vodní. Tak jo, takže tebe jsem porazil, kámo. Train, all day long, help me do it, train. Oh, můj bože. To je tele toto. Dneska se mi ta hra strašně seká, je to možná tím, že se nedočetli ty některé žunky. Oh, Kinetbank, tak na to mám perfektního Pokémona. Raptorčim, you ready? Moje training tips. Nejsem tady na koloběžce jak blbec v kruzích. To je můj training tip. Tak, ale když než půjdem dál, já se ještě podívám, protože tady dole byla nějaká vesnička, ohrádka, ty starý pane mi řekneš co, ty jsi proti mě nebo ne? Já čekám, dopokud, že mi můj byl tohle vest. No, díky. Přes tohle nejdu. Přes zpátky. Dolů. Dolů. Doprava. Doleva. Dolů. Doleva. Rovně. Merip. A co je tady ten do... Jo, tady je jenom ten frajer, jo, aha. Řekni, že mi olečíš Pokémony. You must be tired from... Oh, jasně, jsem unavený. Paní, já, mě strašně bolí, zadek, no. Díky. Nemáš tady něco, co bych mohl ukrást? Ne? Jo, teda... Děkuji, paní, naschranou. Jo, takže tohle je pojištění, abych... Let's go fish and see a green team hope. Good person is ready to sit and wait for hours for something good. Yes, good, good. Oh, máme Gutrot, oh můj bože, tak to je fajné. Víte co, rovnou vyzkoušíme, vždycky jsem ho chtěl vyzkoušet a podíváme se, co tady můžeme chytit. A nevíš, tady chytneme asi, coconut milk? Ne, uvidíme potom. Já nevím, co to je, to bude battle items, key items, že jo. Gutrot, use. Oh, a bite! That is the Pokemon! Tak lidi, tohle byl poslední díl z našeho lovení přes rybaření. Jdeme pryč. Už nikdy nebudu rybařit. Gutrota, já chytnu Magikarpa, ty vole. Ty vole, to se stane jenom mě. Takový antiklikař. Ah, nevadí. Ty berička pozbírám po cestě domů. Čau, proč jste tady nelípu? Quite time, ok, takže ty už na mě... Tady strašně moc beríček, ale ty pozbírám... What the... Good morning, Capson, dobré ráno, this is Sack, did I wake you? Ne. Let's rematch, I promise me to repeat the last tank. Tady zavolal mi nějaký trenér, že se teda rematch. To má blbý. Na Route 3 se asi teďka dlouho nedostanu. Takže tohle je cukr to žlutý, nebo co to je? Já to trošku nechápu. Oh můj bože, docela pěkná holka, hi. My name is Jeff. A to jsi pěkná, tak jsi mi docela pošimrala bombony, Pokémony. Ne, to má nepůjde. Mám jich málo, otázka je, jak dlouho ještě nebudu moc olečit svoje Pokémony. Co mám vracet, teď.
Fuck. To jsem akorát nechtěl, aby se stalo. Kolik mám nymflora? Co to je? To je právě jako by se pes skřížil s motýlem. I guess I'm wasting my time. Super, takže... Tuhle tu svině jsme porazili, akorát máme polomrtvý všechny Pokémony. Pokud se nepletu, tak jsem kupoval snad nějaký revivy. Snad. Shiny Stone, Scooplands, Items, Miracle Seed, Sharpeak, Max Repel, Firestone, Duskstone, Poison Bat, Sunstone, Skimera... Medicína tady, dobrý. Jo, mám jich 10, easy, tak to je použijem. Vinted. Super. Super. Tak, ještě bych potřeboval nějaký super poušny. Mám taky docela hodně. Dobrý. Killer má léčit neurbe, je to děsná svině. Oh, Jack. Tak, ale teďka potřebuji zjistit, kudy nás mám vydat dál. Bullet Seed, to možná naučím Kokorana. On budu furt říkat Kokoran, když to je Kokan... To je to těžký. Zkus to říct několikrát za sebou. Karararararam. Kebal, ten se hodí. Full heal, fajn. Sledy takhle ty cestičky, what the fuck? Nikam mám mít? To je špatné, to je hodně špatné. Hodíme si prvního raptorče asi, protože... To chci protrénovat trošku. Jestli doběhneme do střediska dneska, což asi doběhneme. Tak vyvinu ještě krara... Tohle byl hodně těžký zápas teda, to se přiznám, ale máme tady už to, vypadá to, že cestu do města. Takže jdem sem. Sláva bohu. Winnowild Town. Tak jsme dorazili, tam kam jsme chtěli pravděpodobně jít. To by nevěřím. To by taky nevěřím. Ale tak ve městě by se neměl bojovat, ne, pokud se nepletu. Pokeball, hele. Coconut milk. To je znamení, že mám prostě evolvnout Kokorana, takže jdeme na to, lidi. Jdeme prostě na to. Nebo nevím si Kokorana, jasný, chci vylečit svoje Pokémony, jasný kamo, jasný holka, pusně na to. Si myslím, že tady bychom mohli pomalu ukončit díl, uděláme to tak, že teďka vyvineme Kokorana. A půjdeme se porozjednout po městě, abych věděl kam mám pak jít. Coconut milk, use. Kararalm. Oh, what? Kararalm is evolving! Da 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 da
Wow. Ty vole, to jméno. Kokancer, proč tam má slovo rakovina? To je docela cool, Lukáš. It won't have any effect, ok, tak to je cool. Tak máme kokancera. To bude pro ostatní rakovina, to na ten Pokémon. A já se tady podívám, kde je tady ten gym. Tady nějaká divná věc. Tady je domé, další pokébal, čau. Sleep Talk, to se docela hodí. To je dobrý, když máte Pokémona s restem, nebo hodně dobrý je s tím třeba Dugong, nebo Snorlax. To tady máme, tady máme nějakou kapli. Ukaž, po čem to je, kamo. All are welcome. Sermons weekly. Information provides. Otče! Pastor, hello young child. Ahoj, mladé dítě. Vidím záři v tvých očích. Stydíš se? Ne? Faith is not the expert element of Thunder Life. Ne, na co jsem to klikl, já dostanu tady, ne, kámo, nech mě. Ne. No, God! One eternity later. Dostali jsme Rare Candy, okej, okay, dík kámo, to bylo vurf, hashtag Pepsilon. A kde je tady ten gym? Oni říkali, že je tady někde ve Villanovile, ne? Já jsem ho našel. Villanovile Town Gym Leader, Sheldon, the Techno Wiz. Wow. Good to see you here in Villanovile, the Gym Leader Sheldon. Takže tady máme Gym Leadera Sheldona. Používá železné typy a technologii. It's already out of place among all its beautiful farmland. But don't tell him I said that. A neříkej, že jsem ti to říkal. Železo resistuje hodně typů. A pamatuji si, že se jakoby rozteče pod ohněm. Pants under fist, zlomí se, nebo ohne se pod pěstmi a fractures in the earth. Zničí se v zemi, asi tak. But it's generally good bet. Voda je taky dobrá sázka. OK. Já si myslím, že tady tenhle díl ukončíme. Pokud se vám video líbilo, můžete se nechat like, můžete se přihlásit k oběru, můžete mi napsat nějaký hezký komentář, jak a co mám porazit, jaký má Pokémon, jak má vysoký level, abych si na to přichystal svoje. Já se budu zatrénovat pak ještě zpátky, vylepším ty svoje Pokémony, přichystám si tým nějaký a to vás tak všechno. Můžete se podívat i na naše facebookové stránky, teď tam budeme přidávat nějaké věci. To, že teďka ode mě nebudou vycházet videa, to jsem zmínil už na začátku, ale nebojte, snad to nějak dopadne se mnou dobře a zase to budu vydávat normálně. A to by bylo asi tak poradně všecko. Moje jméno bylo Epsilon, byste byli na kanále Vice.cz a uvidíme se u dalšího videa. Byli jste úžasní, budete úžasní, takže smell you later!